Město Paskov společně s dobrovolnými svazky obcí Slezská brána, Olešná a pionýrskou skupinou Paskov uspořádali v sobotu 23. září již 9. ročník tradiční akce nazvané Den regionů. Tato společenská akce byla uspořádána v prostorách Zámeckého parku v Paskově a nesla se v duchu her a soutěží. Letošní 9. ročník Dne regionů pořádá město Paskov. Zvolili jsme takové podzimní téma, a to je téma draci. Každá obec nebo město si vytvořilo svého draka, který nesmí být kupovaný, musí být opravdu zhotovený doma. A momentálně tady probíhá vedle hlasování o nejhezčího draka, které potom bude vyhlášeno. Pro soutěžící družstva jednotlivých obcí byla připravena různá soutěžní stanoviště a soutěže, které si následně mohli vyzkoušet i samotní návštěvníci této akce. Když vidíme za mnou, je udělané takové soutěžní stanoviště nebo taková soutěžní vesnička, kde vlastně nejdříve soutěží obce mezi sebou. Každá obec nebo skoro každá obec si připravila nějaký soutěžní úkol, lehký, nic náročného. Takže nejdřív soutěží mezi sebou, vyhodnotíme, kteří byli nejlepší na první tři místa. A poté vlastně mají možnost i děti nebo kdokoliv z veřejnosti ty stanoviště si zkusit také. Jak říkám, jsou to úplně jednoduché soutěže od zatloukání hřebíku, lukostřelba, člunkový běh, házení míčku, úplně jednoduché. Děti potom, co se týká z té veřejnosti, tak když splní všechny ty úkoly, co tady jsou, tak si přijdou na informační stánek vyzvednout odměnu. Jsou to reklamní předměty, které jsme dostali od firmy Lenzing, takže si můžou vybrat 2-3 předměty za to, že to splnili. A vlastně, co se týká obcí, tak tam mají dáreček v podobě pívečka z pivovaru paskovského a nějaké opět reklamní předměty za město Paskov. V dovednostní soutěži družstev se nakonec umístil na třetím místě tým z Václavovic, na druhém místě pak tým z Vratimova a prvenství si odnesl tým z Morávky. V soutěži o nejhezčího draka skončila v celkovém hlasování na třetím místě obec Morávka a na druhém místě obec Pražmo. Celkové prvenství putuje hostitelskému městu dnešní akce, městu Paskov. Den regionu provázel i bohatý kulturní program pro děti i dospělé. Jako první se na pódiu představil dětský pěvecký sbor Karos Raškovic, který byl následován vystoupením pěveckého sboru z Krásné. Umění zpěvu a talent svých studentů přijela do Paskova také předvést operní pěvkyně Jana Doležilková. Jsme se domluvili, že program by měl být ve smyslu, když tady se budou dělat draci, tak něco takového českého. A tak jsem přišla s myšlenkou, že bychom mohli s mými žáky víceméně nastudovat tu českou hudbu. A vzhledem k tomu, že tam mám takové jakože šikovné žáky a jsou pro každou srandu, tak jsme se rozhodli právě šáhnout na Hanku Zagorovou, Paškaneckáře a tady tyhle ty písně. Už, s neotřelou písničkovou show z říše Beskydských lesů vystoupili také mechulaláci, ti představili jedinečný program rozvíjející hlasové, sluchové a hudebně pohybové dovednosti dětí. Big Band Vratimov, to je skupina kamarádů, které dala dohromady láska k hudbě, uskupení, které má v rámci kultury v Paskově již své pevné místo. My jsme Big Band Vratimov, jsme, jak už podle názvu vyplývá, jsme Big Band z Vratimova. Hrajeme převážně jazzovou, swingovou, ale i populární a taneční muziku. Je nás zhruba 20, jak všichni uvidíte určitě, jsme dost velcí. A tady v Paskově účinkujeme pravidelně, protože jsme to vlastně jenom co by kamenem dohodil do Vratimova. A rádi tady vždycky přijedeme zahrát, protože město Paskov nás taky podporuje, za což mu velice děkujeme. A dneska uslyšíte repertoár, vlastně, jak už jsem zmiňoval, jak ze té swingové části, tak ze populární části. Pořádání Dne regionu má dlouholetou tradici. Jak ovšem tento nápad vznikl a proč? Slezská brána jako taková, uvažovali jsme, co by bylo fajn udělat, aby se ty občané obcí potkali. A díky tomu, že náš pan předseda, pan Baďura, byl starostou Paskova a snažili se najít využití pro ten nádherný park, zámek,
tak padl takový námět, že by se mohly udělat nějaké společné dny, kde by se sešli občané obcí, zasoutěžilo se, představili se obce, mohli se nějakým způsobem prezentovat. Návštěvníci měli také jedinečnou možnost navštívit nově zrekonstruovanou zámeckou kapli a zhlédnout výstavu dřevěných modelů kostelů, kaplí a zvoniček Těšínska a severovýchodní Moravy a její dva nové přírůstky. My se tady nacházíme v stále expozici modelů dřevěných kostelů, kaplí a zvoniček místeckého modeláře Jana Blízňáka, poměrně cenné stále expozici originální, která nám přibližuje sakrální památky našeho regionu. Dnes je tady ještě taková zvláštnost. Pan Blízňák nám tady zapůjčil ještě dva další modely, které tady jsou jen dnes. A jsou to modely již zaniklého kostela v Tiché, který vyhořel zásahem blesku v roce 1964 a byl později nahrazen už kostelem zděným. A ze stejné lokality je tady i dřevěná zvonička, která tam byla podle informací postavena později právě ze zbytku materiálu, které při tom požáru kostela nezhořely. A na jaké další nejbližší akce se můžeme v Paskově těšit? Tak co se týká těch velkých akcí, tak nás čeká ještě Paskovská devítka oblíbená tady v Zámeckém parku. Ta se bude konat 29. října. Jinak milé ráda bych pozvala všechny lidi, diváky, návštěvníky, malé, velké, určitě na naše pravidelné filmové projekce, které se konají každé úterý v kině Panorama. Potom 24. října budeme mít divadelní představení. 15. října je nedělní divadýlko pro děti, takže určitě zvu všechny, přijďte za náma. Závěr večera již byl v plné režii ostravské poprokové kapely Cross Orchestra. Z Paskova David Majer.